Hašek, Sobotka v problémech. Filipi, Ivan, dostal tuto čas zpátek a Liberec snižuje. Michal Ivan, dobrá práce, celé pětky, která zabojovala na daných postech. Ordoš a Birner zabránili Spartě v tom, aby vyhodili. Potom se Filipy postaral o Sobotku, přenesl kotouč před branku, tam si dva hráči puk vyměnili, Michal Ivan se zapojil do hry a spolu s Janem Ordošem připravili kontaktní gol. Teprve sedmá extraligová branka ve 106. startu pro Michala Ivana.